Zářící lampiony a nejrůznější světýlka, kam se jen podíváš. Už 15 let se tvrdonické děti tradičně na konci srpna pomyslně loučí s prázdninami lampionovým průvodem obcí od parku na náměstí až do tamního amfiteátru. Letos tam na ně čekalo poslední promítání letního kina a animovaný film Myška Petý, který si užili jak ti nejmenší, tak i jejich rodiče. My máme dneska takové dvě v jednom. Máme rozloučení s prázdninami, už je tradicí možná víc jak 15 let ve Trojnici, že pořádáme lampionový průvod pro děti. Chodí nás rok od roku čím dál víc, co nás těší, a spojujeme to s návštěvou letního kina, kam na ten dnešní den vybíráme nějaký kreslený dětský film nebo takový film pro celou rodinu, pro rodiče s dětmi. Jaký film je to dneska? Dneska je to film Myška Patý. Asi jsme zjistili, že se dětem ten film líbí, co jsme se tak poptávali, tak ti, co už ho viděli, tak ho chválili, takže jsme ho objednali a zkusíme ho nabídnout i ostatním dětem a doufáme, že se jim bude líbit a že si užijí dneska hezkou zábavu. A kolik dní už jste o prázdninách vysílali pro děti? My máme letní kino ve Tvrdonicích 4 dny, vysíláme od středy do soboty a tady ten pátek je věnovaný těm dětem, jinak vysíláme české komedie. Většina dětí přišla v doprovodu rodičů a tak mohli trošku ponocovat a užít si jeden z posledních teplých prázdninových večerů pod širým nebem. Jak dlouho film trvá a nebudou se potom děti bát, že je tma? Já si myslím, že to je právě to kouzlo, že ty děti necháme venku, jsou tady s rodiči, děti, je tady málo dětí, asi sami ty největší, ty menší jsou tady všichni s rodiči, takže a mají ty lampiony, ty světýlka sebou, tak já si myslím, že právě to je to dobrodružství, že jsme po tmě v noci venku pro ty malé děti, já když to beru podle sebe nebo podle mých dětí, tak to bylo vždycky ohromné dobrodružství. Přestože většině dětí rodiče lampion, lucernu nebo jinou svítilnu koupili, našli se i tací, kteří si s jejich výrobou dali práci doma. Vy jste zmiňovala lampiony, ty jsou tady dneska hlavní. Tvoří děti sami nebo s rodiči, anebo si kupují raději? Většina je kupovaných lampionů, ale viděla jsem i lampiony ručně doma dělané nebo upravované, což teda mě třeba obzvlášť potěšilo. Děti si užívali jak samotný pochod obcí, tak už se nemohli dočkat promítání pohádky. Koloběžky nám osvítil taťka a toto jsme vymysleli s taťkou. A chodíte často tak na takovou akci? Jo, jo. Pokaždé? Jo. A jak se těšíš na film? Hodně. A už ho někdy viděl? Ne. Tak jaké jste si připravili lampiony na dnešek? Dobře. A co na nich je? Dýně a duch. A už jsi takový měl někdy, nebo je to poprvé, co ho máš? Už jsem to měl. A co ty, jak se těšíš na film? Dobře. Byla jsi poprvé na lampionovém průvodu? Ne. Už byla minule? Jo. A co máš za krásný lampion? Lucerničku. A tu jsi měla i minule? Ne, to mi mamka koupila. A jak se těšíš na tu pohádku? Hodně. A co by to bylo za kino bez vonavého popcornu? Organizátoři byli jako vždy skvěle připravení. Co tu máte za doprovodný program? Vidíme tady nějaké fronty dlouhé. No, tak fronty, co by to bylo za kino v dnešní době bez popcornu, bez kolí, bez slaných tyčinek nebo bez párku, takže samozřejmě je zajištěno občerstvení a puká i ten popcorn. Letní kino má ve Tvrdonicích mnohaletou tradici. Letos byly na programu komedie Buď chlap, Ostrov, Můžem i s mužem a právě snímek pro děti Myška Petý. Jak důležité je letní kino pro obec? Tak já si myslím, že to zpestří jenom tu kulturu, která v obci ve Tvrdonicích je, že to nejsou jenom zpěví a hudba, ale jako i letní kino pro děti a v podstatě mládež a dospělé. A jak často promítáte? Tak my jdeme vlastně každý rok a 4-5 dnů v týdnu máme kina, takže a mezi to zařazujeme vždycky jedno, tak jak právě teď jeden dětský s lampionkama jako ukončení vlastně pro děti prázdnin. A jsou to celé prázdniny nabité filmy? Určitě ne, mývali jsme někdy dvakrát v těch měsících, poslední dobou to máme pouze jednou vlastně na ukončení těch prázdnin. O účast v průvodu i na promítání neměli tvrdoničtí ani tentokrát nouzy. Naopak, podle pořadatelů je zájem dětí rok od roku větší. Tak já myslím, že hlavně je to vidět na těch dětech, že jsou spokojené děti, lampionky mají, sice je trošku světlo, ale dneska je ideální počasí. V loňském roce jsme chodili a měli jsme mikiny v srpnu a teď je krásně, tričko, kraťasy, takže dobrý.
Lampionový průvod zakončený promítáním filmu ale nebyl poslední letní událostí ve Tvrdonicích. Rozloučení s prázdninami pořádá ještě Mateřské centrum Slunéčko a pak už se naplno rozběhnou školní a školkové akce. Mateřské centrum Slunéčko příští týden pořádá ještě u Kosíku rozloučení s prázdninami pro ty nejmenší děti s nějakými atrakcemi, malováním na obličeje, opékáním špekáčku. No a potom už čeká děti zahájení školního roku. A pomalu už se začneme zabíhat tady do toho školního rytmu. Připravujeme pro malé i velké přehlídku vaření gulášu, také už tradiční akce ve Tvrdonicích. Připravujeme třeba v knihovně, což se týká mě, tak začneme připravovat návštěvy školáků od těch menších až po ty větší v knihovně. Snažíme se už teď dopředu pro ně připravovat nějaký zajímavý program. Začneme připravovat program pro ty nejmenší děti, pro batolata, protože pro ně pořádáme setkání maminek i tatínků s těmi dětmi. Takže už zase najedeme do takového toho módu. Teď máme ještě knihovní blešák, kam příští týden, kam mohou děti přinést kamínky, které jsme roznesli po Tvrdonicích, a kdo přinese kamínek, kde je nápis Vrať mě do knihovny, tak ten dostane odměnu. A to už bude opravdu taková sladká tečka prázdninová.